Taková vychytávka, když jsem trénoval, učil ty kluky, tak jeden z věcí, co jste tam měli, tak tam byl přítek, jo? A vy dostáváte za něj a snažíte se ho někde tady honit. Proč? Cvaknu si tu nohu svojima nohama. A on má vlastně už jenom jeden blok. A to se smí v řecáku? To se smí? Aha! Tam není, já tam nehakuju nikde nohama, já ho jenom cvaknu a podržím si ho. To je dobrý. No tak jde.